podmienky byli v rôznych obdobích rôzne a byli väčšinou spíše špatné, ale přeci jenom byli o něco lepší než v ostatních takzvaných vyhlazovacích táborech. Lidé bydleli ve sklepích, na půdách, na chodbách. Pro starší lidi to bylo taková šokující změna, že většinou v krátkém období po svém příchodu zemřeli. Takže já si pamatuju, že denně se vyvěšovali seznamy mrtvých na bylo to jako na dveřích těch kasáren, kde jsem bydlel. Bylo to zhruba průměrně okolo 100 lidí denně umíralo. There was a ersatz coffee, there was a ration of bread, and once a day was a so-called hot meal, which was either a soup, or sometimes was a piece of meat, which was horse meat, and maybe one dumpling. Sometimes we got a little strip of margarine and a spoon of sugar. That was about it.